Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry. Thor Elasor se vydal proti ještěrům a to byla jeho chyba zásadní, protože všechny jeho armády, což je jedna, dvě, tak jsou fuč ze svých sídel a Trapt se to tam pokusí nějak vyřešit. Hned jakmile jim vyhlásíme válku, což přijde na řadu poté, co dobíjí Zlatlan. Nebo uvidíme, jestli se budou o to pokoušet, snad jo. Tím pádem oni by ten Zlatlan měli dobít, mělo by jim to něco sebrat, ubrat, možná nějaký regiment, půlku, něco. A my se na ně vrhneme, což by mělo být o něco snazší pro nás, než takto do plných útočit. No, tady máme nějaký nový, můžeme budovy stavět. Postavíme tohle. Vylepšíme skinky. Vylepšíme, proč ne? Aspoň budeme mít náčelníka dalšího. Ty můžeš jít. Ty jsi skvělý, ty můžeš jít. Tak to znič. Vyhlásíme jim válku. A rovnou jim vyhlásíme válku, není potřeba se nějak nikde zdržovat, zastavovat. Bylo bez ztrát? Ne, 29. Těsně. Srovnáme se zemí, nebudeme to zabírat, to je opravdu nevýhodné sídlo. Krogar zase. Bodík. Někdo v komentářích chce strašně, abych měl Grimlocka. Já to chápu, ale já potřebuji prvé domknout tohle z toho, což je strašně super věc. Pak, až se dostaneme k takovým kosmetickým záležitostem, nebo v uvozovkách kosmetickým, ono to nějaký něco přidává, že jo, ale není to úplně pro mě zásadní mít Grimlocka. Radši ušetřím na nákladech za armádu, než budu mít větší ještěrku než doteď. Náklady na udržování, super, tohle se mi líbí. Co zde ovšem? Zde ovšem. Co tohle to dělá, kromě toho, že to odemyká technologie? Pohybový dosah? To jo, není špatný. Ale to bych mohl dát do Nagašova, tady tohle, ničeho. Tady by to chtělo něco jiného, něco takového, jako je toto. Stegadon, anebo pak něco v tomto smyslu, skinskýho kněze. Bestie, nebesa, bestie. To je stejný. A to jsou, oni to mají takhle, Veřejný pořádek je tady dobrý, nákaza je tady blbá, protože furt stoupá, takže tohle by se hodilo, neposkornění plus 6. To by se teda hodilo, skutku, i tohle by se hodilo. Přímyskořící po bitvě, to mě ani tak neláká. Co ovšem odemyká tahle další budova? Veřejný pořádek, neposkornění, jasně, zajišťuje posádku, skinský kněz, dobře. Umožněna verbování Bastel, to bychom museli do kombinace s tímhle, což není problém asi ve výsledku. Tohle z toho přijmi ze všech budov v této oblasti, což je dobrý, protože tady máme ten důl, tu slevárnu zlata, takže my začneme stavět tohle. Tak. Dobré. To by bylo. Kde máme naše průzkumníky? Zde máme průzkumníka. Průzkumníku, ty jsi tady minul poklad. Neminul, my za ním jedeme teďka. Pak tady máme 10 tisíc. 20 tisíc. 20 tisíc? Jenom 20 tisíc? To je málo. Nemám ještě nějakého průzkumníka? Nikde? Tady máme průzkumníka, to je, že máme průzkumníka, máme všude sami průzkumníky. Ale všichni se hejbali, už konec kola. Dobře. Tohle mě zajímá asi ze všeho nejvíc teďka. Tak se tady zastavíme.
Uvidíme, co Thor Elasor... Jestli bude útočit na Zlatlán, nebo jestli ho nechá vyhladovět, anebo co? No, útočil. On útočil, neuspěl, má poloviční armádu. OK, tak to je třetí možnost, se kterou jsem úplně nepočítal, že by neuspěl. Vždyť Zlatlán tam měl jenom 9 regimentů. Zabij v bitvě 500 nepřátel. Proč ne? Je jednoduchý. Ten docela přišel o slušný počty. A Zlatlan je na tom docela v pohodě. No, my zautočíme na Thor Elasor, pak zautočíme na Zlatlan a nazdar, bazar. Věž hvězd. Obrana slabá. Vyhlašujeme válku. Překvapivá válka s Bohem. Na mou stranu se přidávají Orionovi lučišníci. No tak lesní elfové s tím oznešenýma se moc nemusí, to je jasný. Zlatlan a Sudenburg. Perfektně. A proti mně se přidala pevnost Úsvitu. Akorát on prostě se vylodí, ale nemůže už zautočit. Krása. Dobře, nevadí. On tam stejně žádnou armádu nemá. S Bohem. Amone. Doplníme hnedka jednotky. Proč mám já? Proč já mám tady? To je. Proč tady mám ztráty? Bude-li aktivní Sotekův obřad, tato armáda se bude na území ještěřích lidí potýkat se ztrátami z přirozených příčin. Fakt? Způsobuje přirozené ztráty cizích armád na tvém území. Tak to jo. To je zrada. Budeme obléhat. Tím přirozené ztráty zmizí. Zmizí? Měli by zmizet. Nemizí. Vždycky mizeli. Proč se mizí? Zrada. Nevadí. Počkáme, uvidíme. Když tak to zrušíme při nejhorším. Tady to Elasor taky zrovna není úspěšný. V chrámu Lebek můžeme upgradeovat něco. Málo. Ale můžeme víceméně zbourat už. Zikurat prastarých. Je drahý jako tento. Teotikva. Tady úplně nic jako nemusíme. Teďka, ale peněz není na zbyt. Počkáme si na našeho průzkumníka. Tady chudák skýtá ztráty v bouřkách. 1500 a ještě musíme jít sem. Na jich tady jeden poklad. Dobře, to je jeden průzkumník a druhý průzkumník pro tenhle je 5000. Není. Tak nic. Tady je další poklad, ne? To je ostrov. Vypadají některý ty ostrovy jako poklady. Dobře. Tak. Silit. Ty máš úspěch. Ty máš bod. Kde jsi sebral bod, čeče? Dám ti specialistu. Dáme ti specialistu, ale na co se půjdeš podívat? Spíš na koho? A třeba tady na jich, na ty elfy
A na tlaku ještě tady má nějaký sídlo. Tak, jo, my zautočíme na poslední sídlo. Jo, on tady má armádu i. Galbaras je slabý. Můžeme pokračovat. No, slabý. On tam je docela dost jednotek, ale myslím si, že to bude v klidu. 9 kol do vyhladovění. Můžeme si ho tady dovolit držet 9 kol, nebo zautočíme? Uvidíme. Třeba nám pomůže ten, třeba nám pomůže Zlatlan a vyřeší to za nás. Zautočí rovnou, těžko říct, co má za lubem tamhle. Tak, s tebou to odemkneme ještě. Kde je ten? Kde je Ratok? Ratok, Ratoku, tady seš. Počkej, ty bys mohl, nemůžeš poškodit hradby? Nemůžeš poškodit hradby. Škoda. Můžeš jenom ukrást technologie, blokovat armádu. To jsi teda poměrně hodně nepoužitelný. Kdo se ještě může hýbat? Nikdo, ale Cylindur má bod, to je dobré. Železná disciplína. Počkej, kde je Cylindur vůbec? A tady, tady seš. Ti dáme? Podpoříme armádu nebo podpoříme samýho Cylindura? Možná je na čase vybrat požehnání. Požehnání Choteka, Kovecla, Tepoka, Huančiho, Tlaskotla a Icla. Příjmy ze sídel doba stavby ne. E, zbroj, udržování pro sauří pěšáky a chrámové stráže. Kolik máš? Sauří pišák, těch máš docela dost, ale 1, 2, 3, 4, 7, dobře, to připadá v úvahu, co je tohle, to magické rezervy, ne, vliv postavy na velení pravý post, ne, veřejný pořádek, rychlost doplňování, ne, velení, náklady na udržování, prostě na teradonech, hele, má docela dost těch jezdců, nemá, ne, to byl, to je ten, to je trap, ten má víc jezdců. Myslím, že jo. Ne, nemá, počkej. Ale to jsou chladnokrevní. Tohle jsou jestli na teradonech, my máme jenom dva. A nevstavuje si to i na chladnokrevní. Jo, jestli na chladnokrevní. 20%, hele, to je dobrý. A velení. Otázka je, jestli velení vůbec potřebujou. A zvlášť velení při přepadu, to je takový hodně specifický, zbytečný. Mně se líbí teda Quetzal, no, náklady. To je 7 regimentů sauřích pěšáků, 176 zlaťáků za jednoho. Kolik nějakých, 180, 700, 1260, něco takového, z toho 20%. Nějakých 200 pád, jo, když to zaokrouhlíme. A zde máme kolik? Zde máme 5 regimentů. A oni nejsou drahý na udržování, to jsou lepší ty sauří. Plus zbroj pro Cylindura, protože ten boje hodně. Ale jsou lepší. Necháme mu tohle. Tak, dobře, a ještě technologii. Můžeme konečně odemknout tohle. Sláva. No počkej, můžeme odemknout. Takže můžeme odemknout, neznamená, že bychom to měli odemknout. Co je tady? Diplomatické vztahy se vznešenými elfy a ještěry. Ten vlak už asi ujel. I když ještěři by se hodili. Ale plus 5 je trošku... Je trošku takové zoufalé. Odemkneme novou technologii. Ale tady můžeme něco postavit. Postavíme třeba tohle. On tady postavili posádku.
Můžeme tam postavit posádku, já tady stejně asi úplně nic nemám co stavět jinýho. Tohle příjmy ze všech budov v této oblasti. I když budeme mít Zlatlan, dobijeme, tak to možná nechám otevřený. Úplně nepotřebuju řešit, co tam postavit. Dobře. To nepotřebujeme sledovat, potřebujeme sledovat tohle. Tak, uvidíme, co udělají vznešení elfové z Tor-Elsoru. Tím nezbývá příliš mnoho možností, protože podle mě se s celou svojí armádou vydali do útoku. A přišli oni. Teď přijdou o věk hvězd. Pak o to další menší sídlo a poté se Trapt podívá na Tor-Elsor. Hele, dokonce bodík. No výborně. Co ti dáme? Dáme ti určitě něco. Útok zblízka ti dáme. To dáme automaticky. Je to oranžový, my to zabírat nebudeme, my to normálně srovnáme se zemí. A to asi úplně nepotřebuji, tyhle tři sídla tady. Jo, tohle to určitě potřebujeme podpořit. Tak. Je tady něco ale z elfí kolonie, keramika, tady jsou barvy nebo koření. Tady není nic zásadního, co bychom, proč bychom to potřebovali. Tyhle sídla, takže to je v pohodě. No, příště věž slunce, tam obrana je poměrně stejně chabá. Jasně, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Jo, tady ta armáda zmizela. Jejich. Ale ztráty máme stále, takže znamená, že to je nějaké divné. Já myslím, že při obléhání... A my zrušíme obléhání tady. Já měl za to. A počkáme, až ten obřad skončí, to je jednoduchý. Vidím někde... Nevidím nikde, jak dlouho trvá. Přesuneme se semhle, dáme se do postavení, vyléčíme se a nazdar. Kdo pak to vyšel? Strasleth. Ani do Warhammeru 2 si nevymysleli nový jména. Ne, paráda. Tady obléháme. Tím pádem jdeme sbírat poklady. Dobře. A šup zase pryč. Můžeme to dát takhle. A tady je další. Ale tady máme poklad, tady máme poklad. Super. Tak pojedeme sem lec. A 10 000. Paráda. Ratoku, kde seš? Tady seš. Můžeš tu tlakvalůzu tady úkladně zavraždit, jenom 58% šance. Je úspěch. To je docela tragický tlak. Je docela tragická šance teda. Jo, počkej, to není Ratok. Ratok je ta... sakryš. Tak to pak jo. Tak to pak jo. Určitě, tuhle budovu potřebujeme. Dál asi úplně nic moc, jako. Chrámové stráže, dobře, to tady máme. Kroxigoři. A tak tohle to tady asi tak nějak jakože potřebujeme, nám to odemkne. Tenhle ty dvě jednotky, tak to postavíme, dobře. Jop, ok, další kolo. Sotekův obřad vykonán.
To vykonal ale Hexwattl. A heleme se, Thor Elasor dal dohromady další armádu a ujíždí směr naše území. To se mi nechce líbit. Yep. Tam ale ani nedojedeme, což je ten problém hlavní. A jaký máme tady obrany? Hadí pobřeží a prokletá džungle, to je slabota. Chrám a tady Teotikva, to je taky slabota. To znamená, že ono by to chtělo se vrátit, jenže problém je, že jakmile vstoupím na moře, tak on... Ale on mě nezabije na moři. To nemůže zabít tuhle armádu. Nic, vydáme se ho sledovat. Dobře, tak. To nemůže zabít. Řekl kolo předtím, než přišel o armádu. Zkus ho ještě sejmou, 52%. Kritický úspěch, výborně. Už jsem se lekl, jsem viděl to kritický, tak. Partizán, co to dělá? Rychlost. A to je ale bojový, tohle to jsou jenom ty... Dobře, dáme tohle. Tak, a tady obléháme, tam nic. Je, počkej, tady má armádu, ona mu nikdo neporazil. Ale, počkej, Orionovi lučišníci útočí na Zlatlan. To se mi ale úplně nelíbí. A skončil obřad, to znamená, my můžeme... No neskončil, sakryš. Je tam furt? Je tam furt? Jsou tam furt ty přirozené ztráty. Ale jsou jenom v rámci toho sídla. Nejsou... na celém území toho. Jsi zvláštní. Dobře, necháme to být. Nevím teda, proč Strasle tady se 7 regimentama útočí na Zlatlan, to není úplně inteligentní, ale budíš. Tady ta vzpoura je čím dál tím větší. To by si s tím měl něco, a on to zabral to sídlo, ten blbec. Tévůl. On ho zabral. Co já s tím budu dělat, až budeme mít konfederaci, chlapče? No, ty nechceš ani obchodní dohodu, natož konfederaci, to je problém. Hele. Co kdyby si zautočil na tuhle armádu? Mě tady trošku štve. Tak. Vy nic nechcete. Vy nic nechcete. S vámi já nic nechci. Vy nic. Dobře, dobře, dobře. Ale tady to zabitý na dole, tady už jsou jenom vznešení elfové. Dobrá, dobrá. Tak jo. Chceme podívat, co budou dělat tady. My jsme měli pohyb na ty poklady. Ale to bylo nastavený, tak to je v pohodě. Víceméně. 2500, OK. A tady, tam nedojede ani, dobrý, v pohodě. Akorát teď neuvidíme to Relasor, co bude dělat, kam pojede. Když to zapauzujeme, můžeme se hejbat? Nemůžeme se hejbat, škoda. Dobrý, nic neudělali. Možná se tak maximálně vylodili.
klan Morovara na zahájil rituál. To je ten první furt, ne? Oni chudáci ho furt zahajujou a nejsou schopni ho dokončit, protože Habacha útočil na Slita a neúspěch. Dobře, to se mi líbí. A nevyhnutelná spoura, kde pro boha. Tady, protože ten idiot zabral... Protože to je idiot, ten Zlatlan. Jo, to znamená, že my pravděpodobně budeme muset zrušit obléhání a zautočit, nebo vrátit se k Solný pláni, tam vznikne totiž spoura, což bude krásný. Tak, tady na mě útočil nějaký agent, to se mi nelíbilo. Já na něj nemůžu zautočit zpět, což se mi taky nelíbí. Tady je ale agent znešených elfů, tak se na něj půjdeme podívat. Tak, ještě se teda aspoň dokončíme ty poklady. Tenhle za desítku. A tenhle ještě a tamhle další. A 15 000, tak se vydělává. A ten nahoře. Je poskvrnění, budeme snižovat nákazu. Tady 10. Pětadvacet tisíc za kolo, to je hezký. Tak. Co naši elfové z Tor Elasoru? Hele, my můžeme jet sem. Tím pádem je předběhneme. A budeme ještě, sice budeme unavení v bitvě, ale budeme v rámci sídla, takže on si nedovolí zautočit. A pak ho prostě sejmeme. Dobře. Jo, tady vzniká spoura, toho s tím nemám možnost nic udělat. A můžeme provést obřad za 12 000, což je schopnost armády zuřivých chladnokrevních. Všechna vojska v hlavním městě tvé frakce se objeví vojsko zuřivých kardosaurů, stegadonů a bastiladonů. Wow, to je něco jako vág. Každých 50 kol to můžu dělat. To si asi necháme na případnou nějakou nouzi. Hele, ještě budeme pokračovat. Až se nám aspoň udělají ty věže. Tak jo, OK. Hratok. Jo, o ten milimetr se pohnul zase. Super. Se tam všichni přesouvají na jich k tomu Zlatlanu, tomu městu, který patří teda Tlakvě. Ale spoura vznikla, což je nemilé, bychom tam museli nejlíp zajet hned teď a zničit jí. Zničení. Jo, ona mě útočí, jo takhle, no to není hezký, no tak to, ale to si bude muset zabojovat teďka ještě před koncem epizody. Ajajaj, to se mi nechce líbit, to nemáme úplně dobrý vyhlídky. Každopádně lepší vyhlídky, když to budeme bojovat, než když to necháme automaticky v tomhle případě. Kdyby šlo jenom o jednotky, tak možná máme šanci, ale ten hrdina, to není dobrý. Tak zahájíme bitvu. Jsem to teda ani nerozestavil, ale to zvládneme asi teďka. Jsou rovní stráže. Ano. Těch šancí jako úplně moc není. Ten je kouzelník, ne? Čaroděj to je. Jdeme kupředu vstříc. A kouzelník už se, u čarodějů se stahuje. Ahem.
Vy zautočíte na tenhle regiment a vy zautočíte na tenhle. 3, 2, 1, pal. Tak, vy se zkuste probít sem a toho jejich hrdinu. Ale tohle bude rychlý asi. Ne asi, ale určitě. I když, Vargajsti, ty jsme dostali. Ale toho hrdinu nedáváme. Ten hrdina je příliš, ty hrobní stráže jsou příliš silné. Ty jsou zuřivý, už to nedávaj. Ty furt zdrhaj a útočej a zdrhaj a útočej. On je ještě léčí. Yep. Yep, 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 to zrychlíme. Yep. Tak, zautočte na tohle. Úplně nepůjde, jo. No. Hrobní stráže nás porazili v podstatě. Jsou velice silné jednotky. Ale... proč tyhle zdrhaj? Aha, oni utočí na ty naše. Budem kajtovat. A ještě munici? Maj. Ještě poslední dva oštěpy. Zpět, zpět, zpět. A už nemají. A utoč tady je. Ježíš, takový kiting tady. Stejně to marné. Jop, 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 konec. Statečná porážka. Jo, hrobní stráže, no. Jako víceméně jsme je porazili až na ten jeden regiment. Měli o jeden regiment navíc, no. Takže tohle trošku komplikuje situaci tady. A pevnost Úsvitu a řád učenců mají konfederaci. Počkej, jak to změní válku, když pevnost Úsvitu je se mnou ve válce? Sakryš, sakryš, sakryš. Jo, počkej, ona ta... Ahoj, ty zbouřenci zmizeli, protože my jsme je v podstatě porazili. Ale přišli jsme u toho osídlo. To je zajímavý. To je zajímavý, takže ono to vlastně komplikuje, ale taky nekomplikuje. No komplikuje, protože mi to sebere tenhle ten parchant, ale ať si to vezme klidně. Protože se neumí stejně starat o tu pitomou svoji provincii, takže což... Což o to... jo, dobrý, ale to už je všechno, co si necháme zase na příští epizodu, protože teďka nečekaná bitva nám to trošku zkomplikovala. Takže, tyjo, tady jsou ztráty docela solidní.
Hele, na Zlatlan asi pečeme, protože oni se o to stejně rozbijou, takže já na to peču, rovnou to uděláme. Rovnou ukončíme obléhání, stáhneme se, opět vyčkáme, jako vždy. Nejlepší je vyčkávat. Uvidíme, co tady ty hoši s tím udělají. Podle mě se o to rozbijou, ať se o to rozbijou klidně. Mě to vadit nebude. Teď by mě hlavně zajímalo, kde je ten elfák tady. Že on zmizel. On je v přepadovém postavení, ten parchant. Ho budeme muset najít. Budeme muset najít, ale až příště. Takže já vám prozatím moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.